Tak tohle mlýnské kolo Velkopřevorského mlýna v Pražské Čertovce má v průměru 8 metrů a i díky tomu je největším dochovaným a stále funkčním mlýnským kolem v Evropě. Teď na něm ovšem probíhá generální oprava. Asi dlužno ještě říct, že k tomu možná přispělo to, že to tady stálo nějakou dlouhou dobu na suchu, když se dělali ty protipovodňové vrata na ústí Čertovky do Vltavy, a tomu kolu škodí to střídání, vysychání a zase potom do vody. Tím, že se pořád to jako vymejvá, oplachuje tě uproudící vodu, tak se to zeslabuje. Jo, a potom začne vypraskávat a začaly se uvolňovat ty šrouby a už prostě to bylo jako harmonika, takže nebylo jiných řešení, než to udělat nový. Mlýnské kolo v Čertovce je neodmyslitelnou součástí jednoho z nejromantičtějších míst v Praze, ale financování jeho generální opravy není vůbec jednoduchá záležitost. Jedna věc je samozřejmě takováhle generální oprava mlýnského kola, která se dělá jednou za 25 let, a druhá věc je každodenní údržba, která je taky potřeba, kupování oleje, protáčení kola, když neteče Čertovka a je potřeba, aby kolo nenasákalo jenom na jednom místě. Kde na to scháníte peníze? Tu každodenní údržbu děláme sami jako rodina, jsme tady v rodině tři spolumajitelé toho mlýnského kola, ale na tu generální rekonstrukci jsme zažádali o peníze z veřejných zdrojů a magistrát hlavního města Prahy na těch skoro 500 000 přispěl 250 000 a městská část Praha 91 000. Žádali jsme i na ministerstvo kultury, které nás zatím odmítlo, a stále ještě doufáme, že přijde k rozumu. Tento mlýn je jednou z nejvýznamnějších památek, a to nejen pro turisty v turistické zóně, ale samozřejmě pro Pražany. Mimochodem, nachází se v oblasti UNESCO na Čertovce, a to je z logiky věci jedno z nejzajímavějších.